Tento pořad vám přináší herní kupóny. Ověřený online prodejce kupónů pro Steam, Xbox, PlayStation a PaySafeCard. Rychle, výhodně a třeba mobilem. Dovolte mi vás přivítat u dnešního Steam souhrnu, série, ve které se podíváme na zajímavé tituly, které by vám neměly uniknout. Dnešní díl se bude převážně točit okolo víkendových akcí. Začneme s tou nejvíce nabušenou a to jsou deskové hry. Já vím, že pod pojmem nabušenou si představíš asi něco víc než jen pár figurek a házení kostkou, ale ono to občas i k té zábavě stačí. Celá stránka je krásně rozstříděná, takže nalezneš jak svůj oblíbený žánr, tak i nejprodávanější tituly. Mezi ně se řadí například Civilizace, XCOM, Gloomhaven anebo král všech deskovek Tabletop, protože to je tisíc a jedna hra dohromady. Nejvíce prodávané tituly jsou záruka kvality, ale zmíníme si i tituly, které nemají moc prostoru k zazáření. Z karetních her je to Dicey Dungeons, Slay the Spire nebo Monster Train. V klasice neuděláš chybu s šachama, člobrdem nebo králem žánru, jako je Carcassonne nebo Cluedo. Ve válečné kategorii jsem narazil snad jenom na Game of Thrones. Strategické, rozhodně Sight, Blood Rage, Terraforming Mars a Blood Bowl, to je můj favorit. Abstraktní jsou na mě moc složitý, abych je pochopil. Ze sociálních mysterium, ale jen pokud budeš dodržovat dostatečný odstup. A z her na hrdiny rozhodně Gloomhaven, Talisman, Book of Demons, Armello, Iratus, Lord of the Dead nebo For the King. Jinak, wow, tohle je asi opravdu nejlépe provedená víkendová akce všech dob. To rozstřízení do kategorií je neskutečný, ale teď ta zdrcující zpráva. Tato akce závisí na kamarádech. Proto si jdi nějaké najít, třeba na Sterakův Discord, anebo můj Twitch, Sterakův Twitch, jo, Sterakův, tohle je odkaz. Další víkendovou akci nabízí IO Interactive, kde nalezneš Hitmana, anebo starou pecku Freedom Fighters, kde v roli instalatéra vyženeš komunisty z Ameriky. Jo, starý dobrý rok 2003. Codemasters vám ve své víkendové akci nabídnou silné motory, rychlá kola, volant, dveře, výfuky a k tomu přihodí jednoho šíleného doktora a pána zla. Don't Starve Megapack nabídne zábavu, strach a hromadu odehraných hodin a už na to nemusíte být sami, protože součástí je i multiplayer. Fallout 76 dostává update a celá série je ve slavě. War. War never changes. Square Enix nabízí zajímavé ceny na velmi známé série jako je Tomb Raider, Just Cause, Deus Ex a další. Ale protože v době nahrávání mi nefunguje Steam stránka, tak to je všechno, co vám k tomu řeknu. Zdarma si tento víkend zahrajete Formule 1 2020, což bude velmi rychlá jízda. Dále zde máme Space Engineers, kde budete trávit stovku hodin ve vesmíru, ale i na pevnině. Europe Universalis 4, zde budete muset použít trochu strategického přemýšlení a pokud to není váš šálek čaje, tak Fallout 76 je akce přímo pro vás. A toto je ode mě pro dnešek vše. Já doufám, že se vám dnešní Steam souhrn líbil a pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát palec nahoru, abych viděl, že je o tuto sérii stále zájem. V minulém díle jste slyšeli. Příští Steam souhrn. Chcete, aby vám Steam zobrazoval ceny v korunách? Stáhněte si Steam.cz, což je rozšíření pro Google Chrome. Po instalaci budete mít ve svém prohlížeči cenu upravenou. Neplatí pro aplikaci Steam, pouze webový prohlížeč.